Kámo, ty chceš už na sebe nahodit nový oblek, že? Že? Ale prostě já jsem nebyl a nemůžu ti. Jsem línej a nemůžu dodělat bravopas. Tak po dnešním videu dám, už budeš mít ten dobrý oblek. Jo, dámy a pánové, tady mě zbývá poslední hra a můžeme dodělat a dokončit celý Brawl Pass. To je docela krásný díl, jako na, nevím, jak byl, no jako na sezónu, protože není to poslední den nové sezóny, ale je to asi pro poslední díl téhle sezóny z Brawl Stars, takže já nevím, jestli se chce smrkat, ale já doufám, že to dám. Takže Previous Season jsme dali takhle. A tuhle season dáme podobně, ale nedáme ty big boxy, bohužel. Já se jdu vysmrkat a vy tady se můžete zatím mít krásný pohled na tohle z toho týpečka, za kterým už mám fakt nervy, protože už za něho nechci fakt hrát. Kámo, já vždycky smrkám, jak kdyby se měla rozjet nějaká motokára. Taky jsem dneska dal, nevím, kolik pohárků, ale 9 týrů jsem dal. A jedna hra a dneska udělám 10 týrů. Taky mám 10 tisíc goldů, takže doufám, že zítra bude všechno nějaký True Silver skin. A doufám, že mě taky zítra padne Leon a bude True Silver Leon v tom. Šupu, to bych se hodně radovala, ale spíš toho. Taky je tu super fan Ems, jsem si to říkal. Jak tam má ty vole toho poka, ne? No tak, proč je tam na 109 dní? Jako já už jsem si toho všiml, ale prosím vás, že tam nebude na 109 dní. Jestli jo, tak já se posedu normálně. Takže, jdeme na poslední hru showdownech a pak se vyzvedneme. Víte koho? Taky za 5 dní by měl být tam ten Mask Spike. A jak já normálně hrají hry? Já už se fakt normálně už mám fakt nervy z těch. Já tady dneska dělám muškám na to celý den to hrají. Takže už jenom kempím. Takže si počkáme. A už jenom 8 hráčů, vidíte. Ještě musí 4 umřít a bude to nejlepší. Tyhle. Takže já si tak si počkáme. Já mám furt zaspané ucho z toho, jak jsem se teď nejvíce vysmrkal. Dobrý, že jsem to spravil. Jo, tak. OK. Počkám se, já se chci znova smrkat, já už chci, aby ta rýma skončila a tam je mega crow. Si děláš srandu, já tam docela dostala na 0 poweru. OK, a tady proč někdo nebyl ty pavry? Doufám, že se ještě jeden brawler musí chcípnout, tak se na mě normálně toto. Taky mám gadget, který mě párkrát nebo aspoň jedenkrát mega zachránil. Takže já se tak no, já jsem 4 lidi, takže máme toho srdě. Už můžeme dělat kramy, já zkusím takový bug. Že já jsem chtěl zůstat ve vodě, ale tak to asi nejde, ne. Tady můžeme zabít nechá krou. Mluvím normálně jak nějaký ty vogo začátečník YouTube. A jsem mrtvej. Ale to je mi úplně jedno, protože máme to. Já se musím zase vysmrkat. Připravte se, zase pojede kára. I'm back. Takže. Je to tady, je to tady. Konečně. Jdeme na to, takže dáme pavry. Já mám furt ty pavry jenom na srdě. Já už nemůžu víc na něho dát pavru. Ok, tak dáme na někoho, na koho bych mohl dát ty pavry už konečně. Na ní. Ten fakt dlouho nedostal pavry a teď BUM! Ej, kámo, ej!
Tak hustý. Tak hustý ten skin. Fakt jako mega, jdu si ho vyzkoušet. The search, tady. Oh, ty vole. To si dáme za ten. Asi, já nevím, já jsem chtěl tenhle. OK, jdeme si ten skin vyzkoušet do normální hry. Chci říct do training cavey. Takže asi tak no. Taky viděl jsem Brawl Talk, ten byl mega divný. Viděl jsem stream, kde bylo This is normal. This is normal. This is normal. Takže viděl jsem aj nahrávku Gay Like tam, ty vole, nevím co dělá. Ale ten už není a tam jste na té Brawl Stars dimenzi, takže asi tak no. A jak vypadá teď jako ta finální... Co? Hele, jako sorry, ale já že drží... Yeah. Já. Že on... Wait a minute. Neměl náhodou něco držet v ruce? To jsem asi debil a zdal jsem to, ne? OK, tak jako... Vypadá hustě, ale já si myslím, že má držet tady toho z toho hovna v ruce, což jako... To jsem čekal, ale tak možná to je jenom normální hře. Kámo, ty seš, to je jak epické. Normálně s Transformers to chcete říct, že se musím normálně smakat. Ne, musím. Nemusím. Jdeme si vyzkoušet normální hru. Už se nikomu nebojím. Fakt nikomu. Taky si můžeme v dnešním videu vyzkoušet toho úchela nového, kterého přidali do hry. S jménem Kolít. Takže máme to tady. Můžeme používat jemot. Dali jsme to na... O, nazdar! A tak ty chceš být nepřátel debílku, jo? A je prostě, už to mám úplně každý ten skin, a to je mi úplně jedno. Úplně jedno. Neprůnásleduj mě, nebo tě rozmní. Nebo normálně na tebe dostane plechovka, do které dám ty voko fantu a vypiju si tě. Může tady někdo být, prosím? A tady je Karlo. Tady je Karlo. Toho potřebuji. Kam zdrhá? Tak ten, to musím. My nevím. Tak. To se mi moc nepovedlo. Ale můžeme vidět jeho... OK, to byl jeho... loose postoj. Takže asi tak no. Já jsem tak rád za ten skin. On je tak epický. Tak epický. Tak, takže už máme prostě úplně všechno. Já si myslím, že tam Brawl Pass prostě nestihnu. Ale stihlo, takže takhle vypadá normální search, jo? A takhle vypadá ten skin na něho. Absolutně to ani nevypadá jako search. Prostě je to takový nový Brawl of Brawl. Je to nový Brawl of Brawl Stars, kámo. Já jsem tak rád z toho skinu. A máme můj oblíbený spawn point. Kde často umírám. Nejhorší spawn point byl nahoře, tam jsou úplně všichni. Mortisa, to bych tady mohl porazit, jestli tady jako dymy neodjede. Ok, tak já ani neporazím. Tady mistra Peach. No. Ej, kámo. No, tady máme bíčku. Bíčku. Chcípni. Já jsem chtěl dát bíčku chcípni, ale už mě další rým nenapadl, protože já fakt chci, aby už tu bí mohl konečně rozničit. Já jsem Transformers. Jsem Transformers, tohle to... Tak já jdu do toho Mortisáka, ty vole. Bum, já to asi nečekal. Tak, my můžeme konečně odletět od tebe. Bí chci říct, Bea, to je nejhorší slovo. OK, dolprči, hej, tak pojď, já jsem pravý robot tady. Tak ty vůbec. Kam já mám ve skutečnosti 4 power cuby, nebo aspoň 3, protože... Ty... A jak umřela taky, ne? Já jsem umřela dřív. No, nečekaně. Wow, tohle je
Jo, toto, taky jsem myslel, že ta grafika už je jakási lepší. Rostou skin a ta grafika v Brawl Stars je lepší. Ok, to by bylo všechno z toho videa, to jsem si akorát chtěl vyzkoušet za ten skin. Nejvíc super. Takže dejte na tohle video like a dejte 20 odběratelů, protože už je chci a už chci natočit tu hru, kterou zná každý. Jo. To ještě uvidíte, co bude. No a každopádně, jo, dejte like a já se s vámi loučím. Čau. A sorry, že tohle z toho video bylo trochu kratší, ale dneska už Brawl Stars normálně hrají ty vole 10 hodin, takže už radí, no tak. Celý den to hrají, takže asi tak, no tak. Čau. Já jsem se probudila, začala jsem prostě hrát Brawl a čus, už musím končit, už mě to fakt nebaví dneska.